To slovo chvála je v podstatě vyjádření vděčnosti Bohu za to, kým je a co koná. Já když jsem přemýšlel o tom, proč vlastně chválit Pána Boha, tak mi napadlo, že ten první důvod pro mě je, že si to prostě zaslouží. Že tím, co vykonal, tím, co koná kolem mě, jak říká apoštol Pavel v listu Římanů, už jenom když se koukáme na stvoření a krásu přírody, úplně tady, když jsem jel autobusem včera, tak jsem obdivoval, jaký tady jsou krásný malebný kopečky. Je to nádhera. Když se podíváme do přírody, když vidíme dokonalost stvoření, vede nás to skutečně k uctívání a ke vzdání chvále Pánu Bohu. Ale zároveň je spravedlivý soudce, který nesnese jakýkoliv hřích. A když se bavíme o chvále, mějme to na paměti, že my, jako ti, kteří stojí před církví a nějakým způsobem mají tu výsadu, že vedou ostatní do Boží blízkosti a uctívání, tak na ně zvlášť písmo klade veliký důraz na posvěcení a na to, abychom dbali na naše srdce. Jistě jste slyšeli o tom, jakým způsobem probíhala chrámová bohoslužba ve Starém zákoně. Když Izraelci měli chrám a v něm se setkávali s Bohem, to bylo to místo, kde se Bůh zjevoval, kde se nejvíc zjevovala jeho sláva, viditelně dokonce ohněm nebo dýmem, tak tam bylo takové speciální místo, svatyně svatých, kde Pán Bůh přebýval. A do toho místa mohl vstoupit jenom jeden jediný, ten nejsvatější člověk, nejsvatější kněz, velekněz, jednou za rok. Bylo to tak oddělené místo, že když by tam vstoupil kdokoliv jiný, tak by zemřel. A dokonce, kdyby tam vstoupil ten velekněz a měl nějaký nevyznaný hřích, nebo hřích, za který dopředu nebylo obětováno oběť smíření s Pánem Bohem, tak měl uvázanou takový špagát, že když šel za tu oponu, kdyby tam umřel, kdyby tam prostě kvůli svojí hříšnosti zemřel na tom místě, tak aby ho mohli vytáhnout za ten špagát, protože nemohl tam nikdo vstoupit, aby ho odnes. Pán Bůh tam v tom Starém zákoně jasně zjevil svoji svatost. A my víme, co se stalo, když Ježíš Kristus byl ukřižován na kříži. Že ta chrámová opona se roztrhla v půli a že máme díky Kristu přímý přístup k Bohu. A to znamená, že každý z nás je takovým knězem. Každý z nás může přímo přicházet do Boží blízkosti. Což je úžasná výhoda. Je to neskutečné, jaký dar nám Pán Ježíš v tomto dál. Ale znamená to zároveň, jestliže Bůh je stále stejný, což věříme, že je, že On nesnese ve své blízkosti nic nesvatého. Tedy tady je velký důraz na nás, kteří vedeme druhé do Boží blízkosti, abychom my sami zpytovali své srdce, my sami vyznávali svoje hříchy a měli čisté srdce před Bohem. Pokaždé, když přicházíme před jeho tvář, včetně neděle. Což je mimochodem strašně náročné. Já nevím, kdo z vás to může potvrdit, ale vím, jak to řeší i spousta lidí, třeba v naší chvánící skupince. Přijde mi, že holky zvlášť, víc než kluci, se jako sami sebe zpytují a mají někdy jako výčitky v tom, jak já můžu přestoupit před zhromáždění, když jsem říčná, nebo když jsem říční. Je to jenom Boží milost. A to znamená, udělejte z toho jakoby svůj habit, svůj takový zvyk, že vždycky, když jdete na pódium, tak vždycky vyznáváme své hříchy a vždycky společně jako ta skupinka prosíme Pána Boha za odpuštění našich hříchů. Proto, aby nic nebránilo jeho působení, jeho přítomnosti, jeho svatosti. Ale zároveň postavme se na Boží slovo, které jasně říká, že Jan 1:9, že když vyznáváme svoje hříchy, Bůh je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští. To je pro mě úžasný verš, který je skoro kredem mého života, protože vím, že jsem špatný, že jsem hříšný, ale
je tady Boží zaslíbení a já si ho přihlásňuji po každé, když jdu na kazatelnu nebo když vedu chvály. Vím, že tam nejdu proto, že bych byl svatý, že bych byl v tom smyslu bez viny, ale je to jenom díky oběti Pána Ježíše Krista a jeho krvi a jeho věrnosti. Že Bůh je tak věrný, že nám odpustí ty hříchy. To není pro moji věrnost, ale pro Boží věrnost. Já můžu jít na to pódium, i kdybych ráno se pohádal ještě s manželkou a i kdybych, já nevím, co dělal přes víkend, vím, že když přistupuji před Boha v opravdovosti, s lítostí, v pokoře, Bůh je tak věrný, že mě odpustí hříchy a já tam můžu jít s čistým srdcem. On si to zaslouží. On si zaslouží jako jediný naši chválu. To druhé, proč chválit Boha? Protože on to vyžaduje ve svém slově. Protože písmo nám říká, abychom vzdávali chválu. Znáte určitě ten žalm 136. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý. Jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte, já nevím, 20krát v tom žalmu nazývá, chválu vzdejte Hospodinu, protože Pán Bůh to žádá ve svém slově. Vlastně všechno, co děláme, děláme proto, abychom jeho oslavili. A dokonce Kristus, když byl v této zemi, tak říkal, já jsem přišel proto, abych oslavil Otce. Kristus sám přišel proto, abych oslavil svého nebeského Otce. A poslední, protože je to prostě pro mě přirozená odpověď na skutečnost, že jsem poznal jeho lásku. Chvála je pro mě odpovědí na to, že jsem poznal jeho lásku. Když poznáme, jak moc Kristus za nás obětoval, co všechno pro nás musel vytrpět, čím víc nad tím zamýšlíme, vede nás to ke chvále. Přemýšlím nad obětí tvou Ježíši, na smrti šel, kolikrát mě údiv znovu naplní, znovu má chvála. Je to tak? Jak má vždycky od Pána Boha, to už možná dotýká na některých vašich otázek. Vezmu si na pomoc žalm 145. Nádherný žalm. Já jsem ho objevil takové nedávno. A tenhle ten žalm krásně mluví o tom, o čem jsou všechny žalmy. A zhrnuje takové tři hlavní body zaměření ve chvalách. Já ho přečtu. Chvalospěv Davidu. Chci tě vyvyšovat, Bože můj a králi, tvému jménu dobrořečit na věky a na vždy. Po všechny dní ti chci dobrořečit a tvé jméno chválit na věky a na vždy. Veliký je Hospodin, nejvyšší chválihodný, jeho velikost nelze vyspytovat. Všechna pokolení chválí tvoje skutky zpěvem, hlásají tvé bohatýřské činy. Tvoje velebnost je důstojná a slavná, chci přemýšlet o tvých divuplných dílech. Všichni budou mluvit o tvých mocných bázeň budících skutcích. I já budu vypravovat o tvé velikosti. Budou šířit vše, co připomíná tvoji velkou dobrotivost. Budou jásat, jak jsi spravedlivý. Hospodin je milostivý, plný slitování, zhovývalý a nesmírně milosrdný. Hospodin je ke všem dobrotivý, nade vším, co učinil, se slitovává. Kéž ti vzdají chválu, Hospodine, veškeré tvé skutky. Kéž ti tvoji věrní dobrořečí, ať hovoří o tvém slavném králování, ať promluví o tvé bohatýřské síle, aby lidem uváděli beznámost tvé bohatýřské činy a slávu a důstojnost království tvého. Tvoje království je království všech věků, tvoje vláda přečká všechna pokolení. Ve všech svých slovech je Hospodin věrný, je svatý ve všech svých skutcích. Hospodin podpírá všechny klesající a všechny sehnuté napřímě. Oči všech s nadějí vzhlížejí k tobě a ty jim v pravý čas dáváš pokrm. Otevíráš svou ruku a ve své přízní sytíš všechno, co žije. Hospodin je spravedlivý ve všech svých cestách,
milosrdný ve všech svých skutcích. Poslední verše. Hospodin je blízko všem, kteří volají k němu, všem, kdo ho volají opravdově. Vyplňuje přání těch, kdo se ho bojí, slyší, když volají o pomoc a zachrání je. Všechny, kdo ho milují, Hospodin ochraňuje, ale všechny svévolníky vyhlazuje. Z mých úst zazní chvála Hospodinu, jeho přesvatému jménu bude dobrořečit všechno tvorstvo na věky a navždy. Ta prostřední věta, Hospodin je milostivý, plný slitování, zhovývalý a nesmírně milosrdný. Hospodin je ke všem dobrotivý, nade vším, co učinil, se slitovává. Je takovou červenou nití, která se táhne všemi žalmy a my můžeme říct celým starým i novým zákonem. Je to všechno o Boží milosti. Máme tady den reformace, úterý bude den reformace, možná jste tady na přednášce o úterovi. Budeme si připomínat znovu objevení tady této zásadní myšlenky písma. Kdyby nebylo Božího milosrdenství, nemáme nikdo šanci. A opravdu, je to v celém písmu a v těch žalmech zvlášť. Je to o Boží milosti, o jeho slitování. Ale jestliže tady je toto A, toto B, musí tady být samozřejmě to A. Nemůžete lidem říkat o Boží lásce a o Božím slitování, pokud jim neřeknete o tom, v jakém problému jsou, pokud jim neřekneme o hříchu, že? To je bohužel, nebo to je prostě realita. Dneska, když přijete k zalima a řeknete, ty potřebuješ Ježíše, ty potřebuješ spasení. Tak vám řekne, proč? Mě se daří dobře. Já žiju naprosto v pohodě, mě nic nechybí. Oni potřebují vědět, kde jsou podle písma. Musíme ukázat a říct, to musí samozřejmě udělat Duch Boží, ale je potřeba říct to A, že máme problém, že potřebujeme Krista, než mluvíme o jeho milosti. Ale ty tři věci, o kterých jsem hovořil, že jsou v celých žalmech, a tady v tomto žalmu zvlášť, tak jsou tyto. Chvalte Boha za prvé za jeho slovo, za to, co vychází z Božích úst, to znamená proroci ve Starém zákoně, spisy apoštolů v Novém zákoně. Za jeho povahu, za to, kým je, tedy za Boží charakter, můžeme říct. A třetí věc, za jeho činy. Za to, co koná. Jako příklady tady mám třeba žalm chvál za jeho slovo, žalm 19 nebo žalm 119, které hovoří o tom, jak je úžasné cítit se Božím slovem. Jak Boží slovo je skutečně světlem na naší cestě. A tak bych vás chtěl povzbudit k tomu, abyste třeba i v rámci chvál Boží slovo skutečně používali. Jednak, aby to byl filtr toho, o čem zpíváte, protože mezi námi jsou některé moderní písně, které nejsou ani Božím slovem, které třeba používají biblický slovník, ale jsou tak propojené s naší kulturou a třeba s důrazem na city, že z Božího slova tam je minimum a dokonce někdy mám i otazník na tím, co vlastně ten autor chtěl říct tím textem. Takže musí to být kritérium pro to, co zpíváme, pro text, který zpíváme. Ale můžeme stejně tak prostě vzít Boží slovo a číst během chvál mezi písněmi. Můžete to podbarvit hudbou, můžete třeba někdy jenom pustit hudbu a promítnout ten text, nebo dneska můžete na internetu najít krásná videa, která nějakým způsobem jenom čtou písmo a pod nimi jdou texty. Takže může to být takový jako inspirující část bohoslužby. Nebo když nepoužíváte projektor, můžete to vytisknout lidem, abyste to vzali domů, nějaký krásný verš. A nebo můžete se modlit tyto verše, vzít si nějaké žalmy a nebo nějaké třeba modlitby, které najdeme v epištolách v Novém zákoně a vyloženě jimi se modlit. Používat Boží slovo. To druhé, co by měli obsahovat naše chvály, je zmínit to, kým Pán Bůh je. Mluvit o tom, jak je věrný, jak je milostivý, jak je svatý.
A řekl bych, že možná 80%, já to nemám úplně jako statisticky podloženo, ale prostě hodně těch písní, které zpíváme, jsou právě o tom. Když si promítnete rychle to, co zpívám třeba na konferenci, nebo písně, které zpíváte u vás, hovoří to právě o tom, jaký je Pán Bůh. Ukazuje to na jeho charakter, na to, jakým způsobem jedná spravedlnost, svatost, milost, láska a tyhle věci. Poslední část, to kým je, tak to najdete třeba v žalmech 117, 21 nebo 99. Krásné žalmy, které opěvují Boží podstatu. A ta poslední část, jeho činy, na to je nádherný žalm 111, který celý popisuje Boží jednání. To, jakým způsobem Pán Bůh jedná, připomíná Boží divy, připomíná jeho spravedlnost, jeho soudy, ale také jeho milosrdenství. A nevím jak vy, ale já strašně zapomínám. A to je další takové téma, které se objevuje v písmu. Připomínejte si, připomínejte to. To je ten důvod těch písmí, to je ten důvod čtení písma. A ten je to, že prostě jako lidé jsme takový, že zapomínáme. A potřebujeme si připomínat to, co Pán Bůh udělal. Chvalte ho vždy. Žalm 62, 9 se píše, lidé v každý čas něho doufej. Vylévej před ním své srdce. Bůh je naše útočiště. Tady bych chtěl zdůraznit to vždy. To, že Pána Boha máme opravdu chválit za každých okolností. Že žalmy nás pozbuzují k tomu, abychom vyjadřovali naši chválu a náš dík Pánu Bohu nejen tehdy, když se nám daří dobře, ale i tehdy, když procházíme něčím těžkým. Když procházíme nějakými zkouškami, pokušením, když procházíme jakýmikoliv těžkostmi v životě. Žalmy o tom hovoří naprosto otevřeně, prostě žijeme v padlém světě, žijeme ve světě, kde máme problémy, kde máme těžkosti a uprostřed těch potíží a utrpení, možná i pro následování, žalmisté připomínají, abychom nezapomínali na Boha. Na to, že On je svrchovaný, že On je věrný, že On je jediný, kdo nás může zachránit z té těžké situace. Když jsem o tom kázal před pár týdny v našem sboru, tak za mnou přišlo hodně lidí a děkoval. Říkali, je dobře, že jsi tohle to zmínil, že jsi zmínil to, že i ty procházíš těžkostmi v životě a lidi se s tím mohou ztotožnit opravdu. Že když si připomínáme Boží charakter, Boží jednání, tehdy, když je nám úzko, tak ta chvála dostává úplně jiný rozměr. Azaf, o kterém se mluví v žalmu 77, ve druhém a třetím verši, tam říká, v den svého soužení se dotazují panovníka, v noci k němu volají, v noci k němu vztahují ruce bez umdlení, má duše se utěšit nedá. Asaf byl v takové těžké životní situaci a bylo to naprosto rozporu s tím, co znal o Pánu Bohu. Prostě se mu velice nedařilo. Ale on o to víc spoléhal na Boží milosrdenství a odvolával se na něj. O to víc čím měl zkoušek, čím víc měl problémů. A proto tady tento žalm 69. Lidé můj v každý čas měl doufej. Vylévej před ním své srdce. Bůh je ten, který touží potom slyšet naše problémy, touží potom slyšet naše těžkosti. On je naše útočiště. Myslím si, že teprve potom ta chvála je do nebe volající a je upřímná, když uprostřed těžkostí, uprostřed zkoušek. Já jsem ochoten svoji mysl, schválně myslet, když budete procházet něčím těžkým,
Myslím na ty tři věci, o kterých jsme hovořili. Jeho slovo, Boží charakter a jeho čin. To, co dělá. Toto si připomíná v té, když to není přirozené, když to nejde samo od sebe. Tehdy to je skutečná chvála. A co hudba? Co chci říct? Pro mě hudba je nástroj. Je to úžasný nástroj, dár od Pána Boha. Dár, který nám Pán Bůh dal proto, abychom naše uctívání, naši chválu mohli nějakým způsobem projevit a vyjádřit to, co cítíme, naše emoce. Já vím, že se tady hodně bavíme o písních, o hudbě, o žalmech, ale také, pokud jste věřící, že vnímáte, že chvála je něco, co není omezeno písní. Pána Boha můžeme chválit nejrůznějším způsobem. Ale když se teď bavíme o hudbě, tak několik bodů k tomuto. Hudba je nástroj, který pomáhá našim emocím, ale naše emoce pomáhají si zapamatovat Boží slovo. To je cíl chvály. Cílem není vyšroubovat emoce na maximum. Cílem není prostě přimět nebo dostat nějak tu bohoslužbu, ale ty lidi, kteří tam setkají jako Boží lid, aby byli nějak duchovně a vyšší, aby prostě emoce byly našpouknové, to ne. Ale emoce slouží opravdu k tomu, abychom si zapamatovali věci. Já nevím, jestli jste to někdy slyšeli, ale tehdy, když něco prožijete, třeba když se učíte ve škole, když si to spojíte s nějakou emocí, tak v naší mysli to zůstane daleko, daleko víc. Když slyšíte nějakou informaci, nějakou přednášku, někdo tady něco spíše na tabuli a prostě to odhrká a vůbec se vás to emocionálně dotkne, tak je malá pravděpodobnost, že se to opomíte. Naopak, to jsou takové ty zážitkové hry, když jste třeba v nějakém workshopu a můžete si to všechno osahat, můžete si vyzkoušet něco, tak potom teprve dochází k tomu, že si to vaše mysl, vaše emoce propojí, vaše srdce a mysl dohromady a vydrží vám ta informace daleko déle. A o to si myslím, že jde i při chvále. Že Pán Bůh nám dal hudbu jako dar k tomu, abychom si zapamatovali jeho slovo. Další věc, když se bavíme o hudbě, hudba nám pomáhá vyjádřit jednotu v evangeliu. Nebo jednotu vůbec. Když se sjednocujeme ve zpěvu, má to obrovskou sílu. Je to něco úžasného, když zažijete stovky, jako třeba na konferenci mládeže, nebo tisíce, když jste na nějaké mezinárodní konferenci, když tisíce lidí chválí společně Boha. Já jsem byl teď v červnu na konferenci kazatelů v Anglii, v Londýně. A bylo tam přes 1000 chlapů v jedné místnosti. Doprovázala nás na celé konferenci skupinka o dvou lidech. Byl tam klavírista, kytarista, zpěvačka. A do toho 1000 mužů zpívalo většinou jednohlasně. Písně, které známe, nebo tam je hodně takových jako kancionálů, kde je více slov, ale více slov. A to byla taková síla. Až z toho bolely bubínky. To byl pro mě jako zážitek, jak kdyby byl na hokejovém prostě stadionu. Protože to byly všechno faráři, kazatelé, kteří ty písničky znali. A když zpívali, jak zpívali, prostě z plná hrdla. A to říkám, ozvučení tak, že ten klavír zpívání nebyl málem slyšet. Ale prostě, když ta tisícovka lidí zpívala, to bylo něco úžasné. Prosím? To stačilo, máme první akord, aby mohli zpívat. Jo, ale co se mi strašně líbilo, ten klavír a ta kytara a ten jednoduchý zpěv úplně stačil. Jo? Jsou někdy jako konference, prostě, kde nástupí celá kapela, prostě je to velkolepé. A tam úplně jednoduše, ale na projevu nebo na zápalu těch lidí, kteří tam byli,
se to nějakým způsobem nepodepsalo, ale naopak, prostě podle mě to se stalo, jako dostávání toho cíle, že ta kapela vlastně vůbec nebyla vidět, on tam byl na pódiu. Ale jako by tam vůbec nebyli a všichni se mohli plně soustředit na to, o čem zpívají a komu zpívají. To bylo něco nádherné. Takže jsem přesvědčen, že nezáleží na tom, kolik máte lidí ve chvále. Nezáleží na tom, kolik lidí je v té skupince. Ale když se dobře povede a pozornost se upře na toho hlavního. Těch chvalách by se měla odrážet pestrost. Kolostím 3.16. Nechť vás přebývá slovo Kristovo v celém svém bohatství. Se vší moudrostí se navzájem učte a napomínejte a s vděčností v srdci oslavujte Boha žalmy, chvalami a chvalospěvem, jak vám dává Bůh. Jsou určité názory, že tady tyto tři skupiny zastupují nějaké druhy písní. První žalmy, tedy starozákonní žalmy, chvály, takové spontánní nějaké popěvky a mohli bychom si mluvit dnešní chvály v podobě těch novodobých písní. A co tam ještě je? Zpěvem, jak vám dává duch. Různorodost. Já bych si představil sbor, který vyvažuje to, že tam jsou různé generace. Že tam jsou zastoupeny jak starší písně, tak nové písně. Že tam jsou zastoupeny písně, které jsou bohaté na obsah, na teologii. Stejně tak jako písně, které vyjadřují úplně jednoduše jako žalm 133. To je bomba, že jsem spolu. Jaké dobro, jaké blaho tam, kde bratři žijí svobodně. A o tom je celý žalm. To se tam prostě opakuje akorát. Jednoduchá píseň, jedno téma, ale pestrost. A myslím si, že teda tady na konferenci se to opravdu daří, protože těch kapelek je tady víc, tak prostě i stylově to je velice pestré, moc mi to líbí. Instrumentální sola s rozumem. Není to koncert. Je škoda, že když to skupinka pojme tak, že je to příležitost ukázat, jak jsou zručný. Jak jsou nadaní ve hře na kytaru, nebo na klávesi, nebo na nějaký solový nástroj. A když se tam zavede příliš velká část, je to úplně zbytečné. Pokud to vloženě není nějakým způsobem most pro lidi, aby přemýšleli nad Božím slovem, nebo aby nějakým způsobem uctívali Pánu a třeba jiným způsobem. Třeba pro nás ve sboru teďka bylo díku vzdání a tak jsem na konci kázání poprosil naši klavíristku, kdyby mohla jenom hrát. A ona hrála úplně úžasně jemně, tak jako v podkladu, že to vůbec nerušilo. Ale u tohoto hlavní, co tam bylo, bylo, že lidi měli přijít dopředu na takové ty žluté lístečky, co se dají nalepit, tak měli napsat, za co jsou Pánu Bohu vděční. A nalepili to na takovýhle stůl, polepili ho úplně prostě celého pokryli žlutýma lístečkama, kde bylo napsané, za co jsou Pánu Bohu vděční. Tam to má své místo, pokud to nějakým způsobem zaplňuje to, že lidi něco dělají, nebo je tam nějaká jejich odezva na Boží slovo. Ale dělat koncert, nebo dělat sola pro sola, to si myslím, že na to na bohoslužbě by nemělo být místo. Hudba by měla sloužit textu. Tam jsem myslel na to, že žánr, jsem možná samozřejmě žádný. Já osobně si myslím, že není žádná duchovní a neduchovní hudba, že hudba jako taková je univerzální. Ale musím zvážit to, jestli ten styl hudby, jestli slouží tomu textu, tomu, co chci říct. A pokud se mě líbí tvrdá hudba, rocková hudba nebo metalová hudba, ale prostě v tom textu není k vyjádření žádná taková emoce, tak si myslím, že to tam určitě na místě není.
je potřeba tohleto mít na mysli. Zpívejte, co něco říká. Předtím jsem namyslel na písně, které třeba nemají takovou hloubku. Jakože někdy se může stát, že oni ty melodie, ty krátké opěvky jsou chytlavé. Což je jejich obrovská výhoda, že potom i člověk, který přijde poprvé do zhromáždění, okamžitě se může přidat a okamžitě může zpívat s námi. Ale když tam chybí hloubka, tak se ty písně strašně rychle ospívají. A nevím, jestli se vám to stalo osobně, anebo slyšíte to možná ve svých zborech, že když opakují některé ty jednoduché písně příliš často, tak lidi vypínají. Lidi už slyšíte známou, tu známou melodii prostě a vypnou. Pokud uděláte nějakou jinou aranži třeba, jinak to doprovodíte, tak lidi už vypínají a začnou zívat třeba při tom. Tak to je potřeba sledovat. Aranži naopak se dá podpořit i hodně známá písnička, když se udělá úplně jinak, když se dá nově, tak dostane nový kabát a lidi to zpívají se zájmem. Já vím, že někteří to děláte skvěle, co jsem poslouchal na YouTube. Někdy prostě stačí změnit akord. Změníte jeden akord a ta písnička úplně jako lidi zní jako nová píseň. A zaspívají strašně rádi. Opak toho je, nebo možná ne opak, ale to, co je velice nešťastné, když máte krásnou píseň a ona je tak hlasitá, že tak zesílená, že lidi sami sebe neslyší. Opravdu nám tam musí o to, aby lidé, to uctívání se neodehrávalo na pódiu, ale to uctívání se odehrávalo v sále. My uctíváme a ten jediný posluchač, který je v tom zhromáždění, je Pán Bůh. A jestli to takhle není, jestli lidi sedí a poslouchají, tak je něco nepořádku. A vy musíte o tom začít spolu mluvit, začít se o tom mluvit, aby skutečně ten sbor to přijal. Ano, toto je čas, kdy společně uctíváme. Já vím, že někdy to je takové, jako, že teď nám zaspívá skupinka mládeže. Ale jsou možnosti, kdy to je jako začátek něčeho, ale podle mě ta skupinka SPT mládeže by měl být tak udělaný nebo tak vybraný, aby se opravdu mohli zapojit ostatní. Protože jinak je to koncert. Poznámečka k hudbě. Promítač, to znamená ten, kdo promítá ty písničky na stěnu. U koho se promítá na stěnu, vidíte ruku? No, větší polovina by to. Tak je stejně důležitý jako ta kapela. Já nevím, jestli to letos jste zažili. Ale když chodí na zkoušky, ten, kdo to promítá, tak je to k nezaplacení. Nebo aspoň prostě dobře se seznámil s tím softwarem natolik, že je schopen to promítnout tak, že ví, co bude následovat, jestli bude sloka nebo refren. Protože jakmile tam někdo začne přeskakovat, sloka, refren, sloka, jasnus, tohle ne, a nebo u toho spí, to je neštěstí. Když to promítáte, nesmíš se do toho moc ponořit, ano, je to tak. Je to nebezpečný, no, protože se musíš jako, tak chvilku zhostit, pak se to budu, chvilku zhostit. Je to náročný, zvlášť, když se dívá někdo pozdě do noci na YouTube, že pak přijde. Tak se tam zaskáče. Bavlo by právě taky jako na spínce jsme říkali, že je důležitý, aby ten člověk byl vlastně v lidu, aby si to zpíval, protože oni potom někdy třeba u nás jako to přepínají, až když se vlastně zpívá, ale ty lidi to musí mít načtený. Společný písně. Třeba společný písně. To bylo často. A většinou jsou to teda mladí lidi, jo, protože do toho chceme zapojit ještě třeba i lidi, kteří nejsou mládeži. Ale snažíme se jim jakoby říct, že musí přepínat včas, že člověk už má načteno ty 3-4 slova dopředu a to a že je to potřeba. To tam vyskyje, člověk čeká, co bude právě. No, ještě taková perlička, používáte někdo open song? Co to je? Jo? My ho.
Ten Open Song, to je jako skvělý program na to promítání, ale stala se taková věc, že poslední aktualizace, nebo aktualizace systému Windows, kdo používá Windows na počítači, tak tenhle ten program naprosto odrovnal od června tohoto roku. A to tím způsobem, že když jste zmáčkli, že chcete na další slide, tak to trvá 4 sekundy, než to tam skočí. Takže když to spletete a zmáčknete znova, tak musíte čekat další 4 sekundy, než to na slide naskočí, takže můžou běhnout půl sloky, jo. A podařilo se mi najít okliku, kdyby se někdo používal a měl v tom problém, tak jde. Stačí tam vypnout vyhlazování písem. A je to nějaká softwarová záležitost, kdy ten výrobce se musí prostě přizpůsobit. Tak. Podporná hudba. Jo, používá někdo to, že třeba někdo mluví, ještě kazatel mluví a do toho se začne už hrát. Používá to ten někdo? Při večeři páně používá. Jo. Tak tady mám důkazy o tom, že to je biblické. První paralelku jmenu 25.1, druhá korinský, byla královská 3.14.16, první Samuelova 10.5.6. Tam se všude mluví o tom, že někdo prorokoval nebo nějakým způsobem zjistoval Boží slovo a do toho se hrál jako podklad. Takže dá se to i takto biblický zdůvod. A pak tady mám ještě, že a to se říkám zase těch žánrů, že hudba identifikuje sbor nebo církev. Je důležité, abyste hráli hlavně hudbu, která nějakým způsobem rezonuje s těmi posluchači. Nemá cenu prostě teďka přijít s konference mládeže do sboru a říct, tak od teďka budeme hrát. Tady takovýhle písně, do teďka sice 40 let se hráli nějaký, ale my to teďka všechno změníme. Je potřeba nějakým způsobem ten sbor na to připravit, nějakým způsobem s lidmi o tom hovořit. A myslím, že je moudré prostě zjistit i třeba, co lidi poslouchají. Jako neříkám, že teďka najednou bude obcházet všechny přehrávací zařízení a mobily a tak se, co mají v seznamu. Ale je to tak. A mimochodem, když jsme připomínali Lutera tady, si ho připomínat za 3 dny jako velikého reformátora. Zaznělo to i na té přednášce o Lutherovi dneska dopoledne. Luther daleko víc změnil církev tím, že používal úplně nové písně. Vzal melodie, které lidé znali z hospod. A těm dal obsah, který prostě měl hlubokou teologii, no? Měl hluboké myšlenky z písma. A historikové říkají, že těmi písněmi ovlivnil víc než svým kázáním. Tím, že se rozšířila prostě úplně nová tvorba hudební a lidé zpívali v jazyce, které znali a z tóny nebo z harmoniemi, které znali ve světského prostředí. Takže to má obrovský vliv, ale je důležité, abyste vybrali písně nebo nějakou takovou kulturu toho sboru, která nějak odráží to, kde lidé jsou, co jim je jakoby příjemné zpívat, co je příjemné poslouchat. A co zapojí, jak srdce, tak mysl. Co jim cílí. Dneska jsme o tom mluvili s bratrem Nikem u oběda. Já jsem tak rád, že na této konferenci není žádná palková kapela. Že pamatuje spoustu konferencí mládeží, kde vystoupili nějaký šílený rokový kapely, ale byly to prostě takový hudební styl, který třeba vyhovoval, já nevím, 10-15% lidí, kteří na to přišli a ostatní šli mimo, protože prostě ten styl měli dál. A stejně tak ve sboru. Když chci, aby to bylo uctívání společné, tak musím vybrat styl, který nějakým způsobem mostem k lidem, kteří tam jsou. Praktická rada odborníků na chvály vybírat písně nebo postavit do tóniny tak, aby od spodního A do horního D
a aby neměli komplikované rytmy. Jo. Jak jsi o tom mluvil, tak mě napadlo právě, že jsme začali zapojovat kancionálovky, protože jsem si hodně, nebo jsme si hodně všimli toho, že jsme právě rozděleni na nějakou půlku ve sboru a řekl bych, že nějaká menšina třeba, dejme tomu, zpívá právě ty mládežnické písně, ty starší tam kolikrát sedí a ten člověk jako neví, jaký má postoj v srdci, jestli to jenom nezná, nebo jestli to nechce zpívat. Jo, a zároveň potom, když se ale zpívají ty písně pro starší, tak tam zase zpívají oni, ty kancionálky, ale pak vidím ty mladí, jak tam sedí a tak jako, no, to je prostě starý, jako tak, tam kdy a ty písničky už mi nic neříkají a tohle. No, ale když se jim potom dá jako nový kabát, co se týká hudebně, tak oni najednou člověk vidí, že mají strašně zajímavé slova. A že to není jenom právě po třech slovech, jak říkáš, některé ty písničky. Proto mě už v jednu dobu, když byly hodně populární celým srdcem, já proti ním nic nemám, ale nám se to tak strašně rychle ohrálo, že potom jsme projeli ty tři zpěvníky a koukali jsme a vždycky jsme říkali, že už nemáme co hrát, protože to bylo o jedný slovce. No. Takže jako někdy dobí i se vrátit tak k tomu staršímu, když je to třeba 200-300 let stará písnička, ale když se upraví to jedná, říkáš a dá se tomu nový hudební kabát, tak najednou dvě z těch písničky prostě úplně něco jiného a najednou úplně vidíme, jak se nám zpívá celý sbor a proto toho prostě jindy nedosáhneme, jako u jiných písniček. Já strašně paním té zpěvníkové komisi, ale máme zpěvníkovou komisi pro B&D, která měla vybrat ty perly z toho stávajícího kancionálu a právě upravit tak, aby byly zpívatelné, protože ty noty, které jsou v tom původním zpěvníku, se nedají zpívat, je strašně vysoko, takže to je tady k tomuhle. A je to určitě úžasné, že se to podaří. No. Máme ve sboru něco podobného. Ano. Náš věkový průměr sboru je tak 70+. A vlastně hudebníci jsme vlastně dva nebo tři, já jsme mladí a ostatní zbytek jsou starší lidi. A tak to bylo pro nás hodně těžké, že my ty starší písně jako ani nás, jakoby, ne že bych byl proti ním, ale neměl jsem to třeba já osobně ani zahrát a na kytaru ještě zahrát nějaký kancionálky. A tak jsme to nakonec udělali takový kompromis, že jsme se naučili nějaký, že jsme se trošku poupravili ty kancionálky, nebo jsme se inspirovali ještě třeba zrovna Gristu, mají plno kancionálek, tak jsme se tady inspirovali a máme teď kancionálky, ale trošku třeba víc rytmicky rychlejší a tak. Ono samozřejmě ty starší lidi jako si pořád říkají, ale když jsme to zpívali takhle, musíte pomalejš, jo, snaží se nám do toho jako mluvit, že by to chtěli tak, jak to měli dříve, ale my jsme tak jako, že řekneme, dobře, my máme zpívat ty písničky, ale musíte se vy zase jako přizpůsobit našemu rytmu a tak. Tak je to jenom takový, že taky se nám docela lidi ty chvály starší, protože mají takovou hloubku a víme, že ty lidi, kteří to skládali, tak v té době asi jako to i prožívali a je to i cítit v té písničce, že ten člověk si to skládal, to prožíval. A mě by strašně zajímalo, mě to napadlo včera, když jsme chválili, že mě strašně jako udělalo radost, že bychom se setkali jako chválící skupiny z jednotlivých společenství sborů a strávili spolu víkend jenom ve chvále. Kdyby každý prostě hrál nějaký, a zvlášť třeba ty staré písničky, a zjistit, jakým způsobem je kdo dokáže upravit a nechat se inspirovat spolu na zájem. Říkám to, to bylo dobrý, takovýhle setkání, takový workshop. Jo. No, já vím, že Cegra, tak ona taky byla na té konferenci, když se sešli. Ale myslím, že to je CBčko, ne CBčko. A že oni měli jako celostátní, ale nevím, jestli to bylo jenom CBčko, nebo co to bylo jako za konzidátko, ale že se tam jako sešli a i třeba měli jako workshopy jako přímo skládání písniček, že prostě najednou se sešli a začali vymýšlet nějaké písničky dohromady a slova a tak to bylo hodně dobrý. To je super, když někdo může jako přidat zase, nebo od někoho načerpat, jo, protože někdy člověk vyštážený. My taky někdy jsme na zkoušce a máme jednu písničku a teď prostě celou zkoušku se s ním děláme, si řekneme, tak asi dobrý, pak přijdeme příště a úplně musíme ji předělat, protože to třeba zase není ono. A tak většinou jako měsíc cvičíme jako jednu písničku, než potom s ním nějak vyjdeme a hledáme třeba správný akord. Jo. To už jsem i s ostatníma, jako z jiných sborů jsme se o tom bavili, že vlastně pořád
nemůžeš najít ten správný akord, aby to bylo jako to ono. Ty ho někde víc slyšíš, ale nemůžeš ho najít, no a pak když ho najdeš, tak to je jako to. Takže tak jako někdy to chce a možná nás i tím pánem zkouší, že to chce prostě jako, aby jsme tomu věnovali ten čas, jo. A asi proto ty písničky, ty starší mají takovou hloubku, protože ty lidi možná neměli kolem sebe internet, já nevím co všechno a ty věci, které od toho odváděli, měli víc času možná na to a opravdu se věnovali tomu skládání a tomu hloubku toho textu. Ten text dělá strašně moc. Já to slyším z anglického světa, anglického mluvící světa, tam samozřejmě, když pominu Hillsong, když pominu tady tyhle ty chvály, prostě takový jednoduchý, tak tam mají nádherný písně, které se podobají kancionálkám v tom, že jsou hluboký, teologicky hluboký, biblický, jo. Ale zvukově jsou naprosto moderní. A to je něco nádherný, to je něco nádherný. Můžu vám poslat odkaz, jestli chtěl. Tady je pár takových rad, technických. Nevím, jestli používáte, co používáte k domluvání chval, ale nám se osvědčilo využívat, ještě jsem dával na Facebook skupiny, teď jsme to rozjeli až na podzim i s Facebookovou skupinou, že máme skupinu jenom pro ty lidi, kteří jsou ve chválách. A konečně se mi podařilo tedy tím pádem pokračovat některý lidi, kteří mě odpovídali na e-maily, mě odpovídali na SMSky, ale zjistil jsem, že na Facebooku jsou. Takže to mě hodně pomohlo. Máme Google tabulku, to byl taky obrovský průlom, mě to strašně pomohlo. Jako kazatel jsem byl tak jako zodpovědný za ty skupinky, sám jsem v nich byl dlouhodobu. A pak jsem všechny, kteří mají buď hudební talent, nebo zpívají, nebo hrajou, všechny jsem je pozval dohromady. A sešlo se mi asi 15 lidí. Říkám, to lidí, to je úžasný. A tak jsem udělal tu věc, že jsem je všechny napsal do takové tabulky na Google. Tady vidíte ten sloupeček, jo. A udělal jsem si prostě jakoby kalendář, jednoduchou tabulku, kterou na tom Google můžete nazdílet, takže to vidí kdokoliv, kdo má ten odkaz, takže to není, že tam kdokoliv může cokoliv editovat, ale jenom ten, kdo má ten odkaz. A ohromně nám to zjednodušilo domlouvání, kdo kdy může. Skvělá věc. Napsal jsem tam, moc budou kytaristi, oranžově, nebo co to tady je, můžou být třeba klávesisti, až tím, co zpívají, tak budou bíle. A prostě fakt se znám asi 20 lidí. A já jsem ten, který to tam prostě nakláká dopředu. A ne, ty budeš tady. Ale dám jim to třeba měsíc, dva dopředu. A oni se tam můžou podívat. A jednoduše barevně říct, buď to zeleně potvrzuju, ano, mám to v diáři, spočítám s tím termínem. A nebo tady určitě nemůžu, dám tam prostě červeně. A nebo dopředu by napsal, napíšou do lidi, kdo, anebo Fialově vidíte nepotřebnosti, prostě ano, můžu, ale radši bych ten den nespíval, nehrál. A fakt mi to úžasně pomohlo. Jednoduchá věc, která je dostupná online, kdykoliv všichni mají. Nazdíli jsme to do té facebookové skupiny, takže jakýmkoliv způsobem se k ním dostanu tady tímhle způsobem a vždycky v pondělí nebo úterý mi napíšu jenom maila a dám to na tu facebookovou skupinu jenom těm, kteří jsou napsaní. Jste napsaní, prosím vás, domluvte se, kdy budete zkoušet a kde, to už je na vás. A funguje to. Úžasná věc, no. Mě by zajímalo, jak to třeba i v jiných církvích, jak moc se pastor zapojuje do těch chvál a ne, že to koriguje, nebo určí prostě vedoucí a nechá to všechno na ně. No, to by taky zajímalo. Tak u nás je třeba kazatelé rovnou kytarista, jako by ne vždycky, ale jako, že by tak 70%, tak to tam je. No, a takže vlastně na zkouškách, no, takže ví, že se to vlastně nějak koriguje, ale jinak jsou jako, myslím si, vedoucí chval, který to má jako na starost, no. A i třeba se ví, že právě různých těch překladů a výběr písní a tak.
Já myslím, že to je úžasná kombinace, a to je jeden z posledních bodů, který tady mám, abyste komunikovali se svým kazatelem tohle. Nebo s tím, kdo vede zhromáždění. Možná, že to máte rozdělený na třeba ten, kdo káže, tak nemá zároveň vedení té bohoslužby. A jsou někteří, kteří vedou zhromáždění a chtějí dopředu vědět písně. Kvůli tomu, aby když si připravil úvod, když si připravil modlitba, nebo aby věděl, čí se bude končit, jakou písni. Takže jim to pomáhá v tom přemýšlení dopředu, kde asi bude jakoby celková nálada toho sboru, jestli bude nějaká veselá píseň, nebo jestli bude nějaká spíš na zamýšlení. A, takže to je klíč, protože chvály musí být součástí všeho. Je to ukázání. Pokud se to podaří, já třeba prosím vždycky chválit si skupinu, aby vybrala jednu, dvě písně přímo k tomu kázání. Aby píseň jako tematicky se dělala buď ta, která je před kázáním, nebo ta, která je potom. I ostatní už nemusí. Ale tohleto, když se podaří, tak je to určitě velká pomoc. Náš čas strašně rychle uběhl. Asi kvůli tomu, že jsme dlouho čekali na ten foťák, to se omlouvám. Ale věřící, nevěřící. Velice dobrá otázka. Ještě jednou lidi, prosím tě, zopakuj. No, jak moc třeba mám brát ohledy na to, že tam jsou nevěřící lidi, kteří to může třeba nějak, aby, jakože já nechci být někomu dané věřící, když jsem třeba na podiu a zpívám, a pevně mi myslím, že já můžu jako bez pevnou produce, když tam můžou být nevěřící lidi, kteří to nepochopí, jestli to podobně jako třeba s mluvami na věku, když vlastně jako lidi nemají mluvit tak přes sebe, aby Už rozumím. Určitě to je něco totálně jiného. Mluvení jazyka je specifická věc, kdy ty lidé nerozumí, ale ty signály, které máme, nebo ty, když nás Boží slovo vybízí k tomu, že máme zvedat ruce na znamení toho, že máme prázdné ruce, že před Bohem nic nemáme, že od něho očekáváme pomoc, to je naprosto biblické. A to je symbol, který může i těm nevěřícím něco říct. Jo, že ty prostě, ano, můžeš mít takový úžasný vztah s Bohem, že i svým tělem můžeš Pánu Bohu prostě s Pánem Bohem komunikovat. Takže určitě, pane, to bych jako tomu podřizoval. Ale když jsme u toho, myslím si, že je dobré zvažovat třeba při tom aranži, při sestavování té bohoslužby jako celkové, jako celku, přemýšlet nad tím, když tam přijde nevěřící člověk, bude tomu rozumět. Tam je tolik věcí, které vám odhalí, když pozvete nevěřícího kamaráda, kamarádku na bohoslužbu. Schválně udělejte. Řekni, prosím tě, přijď k nám na bohoslužbu, já potřebuji poradit, co z toho, co tam zaznělo, ti dává smysl. Mimochodem je to způsob, jak je dostat vůbec ke slyšení Božího slova. Ale fakt, jako upřímně, já chci slyšet, co ty na to říkáš. To bude možná překvapení. To všechno jim tam přijde, že jim nedává smysl. Proč se stává při modlitbě? Nebo proč se dělají ty a ty věci? Proto, když to ví i vedení sboru a komunikujete to i se staršími, dá se úžasně tomu předejít a opravdu myslet na to, že jakoukoliv neděli tam můžou být nevěřící lidé, a jsou věci, které třeba vysvětlovat. Když máme večeři páně, proč to děláme, kdo k tím může přistupovat. A nebát se toho, že prostě to bude vypadat jako divně, že já tady něco vysvětlu, ale když to vysvětlíme jednoduše, stručně, ale zároveň vlastně tím zjistíme Boží slovo, proč děláme to a to, protože Bůh je takový a takový. Myslím si, že to je cesta. Ale omezovat se tím, jako abych nepohoršoval věřícího tím, že se nějakým způsobem projevují. Řekl bych, v tomto určitě mluvení jazyky, pokud tam není výklad, nemá místo. Jo? Ale ostatní věci, ostatní projevy musí se dobře vysvětlit, dobře komunikovat. A pokud je to něco radikálního, tak doporučuji říct konzultovat s vedením sboru. No, jestli můžu třeba k tomu zvedání rukou, tak si myslím, že to třeba problém není, že když se podíváme, jak to funguje klasicky ve světě, když se jde třeba na koncert nebo na fotbalový zápas, tak prostě ty lidi tak jako skandují, ty lidi se tam jakoby vítají, že to jsme se v nich možná mnohem jako vyšší, když jsme skandujeme mnohem jakoby vyšší, než se nebo se našemu složiteli.
Spíš mám tu třeba otázku, jak se díváte na to, když písník zní jakoby, nebo jsou tam třeba výzvy, jakoby zvedáme ruce, nebo poklekáme před podváří. A vlastně se to neděje v tom sále, že jako, samozřejmě to může být myšlené obrazně, ale trošku mi to přijde zase škoda na druhou stranu. Že... Vyučujeme o tom, vzít Biblii a učovat. Písmo nás pouzbuzuje k tomu, abychom zvedali ruce. Písmo nás pouzbuzuje k tomu, abychom radostně vyjádřili to, že milujeme Pána Boha, aby jsme tancovali, aby jsme používali tyhle ty hudební nástroje, aby jsme byli ruční. Samozřejmě musím dát pohled na to, jaká je generace prostě a přizpůsobit tomu hlasitost a ten projekt. Ale jestliže se budeme držet písma, dojdeme k tomu, že tyto symboly nebo tyto projevy, náš postoj našeho těla, tělesný postoj, že to tam v písmu je. A musíme si dát tu práci a zjistit tady, jestli ten postoj, co ten postoj vyjadřuje, no? Může to být jako kulturně zamlženo, jo? Zvednu ruku určitým způsobem a mě to může znamenat něco jiného než možný. Ale když se s tím budu hodit, co se tím vyjadřuje, tak věřím tomu, že to dá obrovskou svobodu. A osobně jsem pro to, aby naše sbory byly svobodnější, aby ten projev a náš postoj těla, ale i žánru, aby to prostě hlavně bylo radostné. A tady mám na závěr takový verš, který mluví o radosti. Jo? Doufám, který má moc uchránit vás před pádem a postavit neposkvrněné a v radosti před vás své slávy. Jedinému Bohu, který nás spasil skrze Ježíše Krista našeho Pána, buď sláva, velebnost, vláda i moc především časem i nyní i po všechny věky. Mně se tam strašně líbí, že tam je zdůrazněno to v radosti. To si myslím, že na to někdy zapomínám, že se jenom já pospíš o kterém dneska říkal, že mu někdy přijde, že křesťané byli pokřtění v citronové vodě. Je to takový písem a to si myslím, že který ve chválách opravdu být neměl. A že je důležité i to, ten náš postoj těla, i to, jak, co vyzařujeme, váři. A to jsou věci, na které bychom měli dbát a k tomu nejvíc pomáhá, když jako ašský sbor si to dáte na YouTube. Když se natočíte, no, nemusíte dát na YouTube. Ale fakt si jen zkuste natočit vaše chvály. Natočit celou vaši bohoslužbu. A pak se na to společně podívejte, nebo pokud nemáte ty nervy, podívejte se na to sami. Pak je z toho měsíc bude presně, já vím. Ale pomůže to. I v tom, jakým způsobem komunikujeme to, o čem hovoříme. A poslední nezodpovědná otázka je tady, co s jinými jazyky. V tom smyslu, jestli používat angličtinu nebo slovenštinu. Já myslím, že slovenština není takový problém, i když možná pro vás mladší generaci, pro některý jo, slovenština už je problém, ale co se týká chval, tak myslím, že to je docela, že se tam nepoužívají ty slova, které jsou úplně jiné než v češtině, a ještě se dají vysvětlit. Ale v té angličtině my to třeba děláme tak, když tam slova anglicky mluvící lidé, po angličtinu. Přijde prostě pět lidí z angličtinku, jsou zvyklí, že na angličtinku se zpívají anglické chvály, tak tam píšeme písničky, které jsou obojí. Třeba zpíváme jednu slovu. Anglický, český, český refrén, anglický refrén. Prostě, že to spojíme. No, i v tom programu máme tam chvály obojí, že tam jsou kapoblezící na tom slavě, takže super, že se zpívají jak ty anglici, tak ty. A v Olomouci jsme to vyřešili tak, protože tam byla taková velká skupina anglických mluvící, že jsme řekli, jednou za měsíc máme anglickou bohoslužbu. Jako je všecko v angličtině. Písně, modlitby, kázání, všechno jenom anglicky. Máme to i s tím způsobem jako kontaktní službu, aby tam lidi mohli třeba práce v angličtině a tak přijít. Zkoušíme to, ale díky tomu, že tam jsou mezinárodní studenti na univerzitě, tak jenom oni tvoří třeba 30 lidí, každou tu bohoslužbu na 30 lidí anglicky mluvící, kteří naopak říkají, mě na té vaší bohoslužbě, když všechno překládáte do sluchátek, ty chvály, to je něco, co mi prostě nedává, protože my tomu nerozumíme. A
Oni se snaží zpívat česky, ale nerozumí tomu, dokonce mají překlad těch písní, ale stejně to není ono. Nemůžou prostě to tak radostně prožít, jako když je to... Ano. Já bych řekl ano, ale musím se to vysvětlit, přeložit. Protože to je to samé, jako když bych někdo tam mluvil prostě v jazycích andělských. Když to nerozumí někdo, tak to nebuduje a ten člověk jako, když tam je věřící, tak si řekne, tak co to je za bláhol, já tomu vůbec nerozumím. A poštol Pavel říká, radši řekni 5 slov srozumitelných, než 1000 slov nesrozumitelných. A stejně tak to platí v angličtině, pokud by v tom zhromáždění nebyli anglicky mluvící, tak bych dal třeba maximálně jednou refren anglicky, ale nedával bych celou písničku anglicky. Pokud to nemá nějaký jiný význam, že je to tak krásná a všichni tak dobře znají celé česky, že to zní krásně a je to na boží slávu. Ale jinak proč? Pokud tam ale chodí anglicky mluvící, nebo přijdou lidi s English Campu a chceme prostě, aby si udělali to spojení s tím, že tady je ten samý duch, který byl na campu, tak tam si myslím, že to má smysl. Ale nebát se to nakombinovat třeba i anglicky, česky, ty verše. OK. Ano. Já ještě mám takovou dotaz, to je spíš tomu, jak jsme se tam mluvili, jak třeba se staví, já vím, že je na to plné názoru i v různých církvích a k tanci, třeba jakoby ke chválám. Protože samozřejmě jsem nějakou polku nebo nějaká, takový ten tanec s těma třeškátkama a tak. Protože já jsem se s tím třeba v baptistu vůbec jiný setkal, na jiných jakoby, akcích třeba jo. A mně se to osobně jako líbilo, neřekám, kolem mě to. A moc o tom nevím, vím, že to je třeba i dar, jakože jak bude dar i v jazyku, tak i dar v tance, jsem jakoby tak nějak postřeh. Takže jsem tady viděl taky nějaký chlapy, že urostlí a nebo tancovali. A vypadalo to divně, ale druhou stranu jsem si říkal, jako, že to je krásný, jak se dokážu prostě nesoustředit na okolí, ale prostě, že tancují pro Boha. Věřím, že to je tancovat pro Boha, že to takový babi prostě jako nedělal, aby se tam před někým předváděl. A tak jak je poměr na to třeba vy osobně se na to stavíte v tanci? Já jsem to na některých konferencích baptistů viděl, jo. Ale ti, kteří dělali ty zkušátko, ale tak ty nebyli baptisté. Přeji o jinu, ale bylo to pěkný, mně se to líbilo. Vím, že to, ty lidi berou jako svoji službu, jako svůj způsob, jak vyjádřit uctívání. Nikde v Bibli bych to asi takhle jako nenašel, přímo pojmenované, jako dar. Ale v rámci toho radostného projevu tance určitě jo, vezměte si Davida. Ten radostně tancoval před Hospodinem, jeho manželka si říkala, že to je blázen, ale mu to nevadilo. On prostě měl tuhletu radost v sobě a vyjádřil. Takže si myslím, že je to na místě, pokud to opravdu vyjadřuje radost toho člověka. A víte, o motivech je to strašně těžké někdy mluvit. My nevíme motivy člověka, který má tuhle tu službu jako rád, jestli to dělá proto, že opravdu má takovou radost před Bohem, anebo jestli to dělá proto, aby byl vidět, jo, nebo jako může to být obojí. Ale osobně bych třeba ve sboru nikdo takový na mnou nepřišel, že bych chtěl tímto způsobem složit, ale kdyby jo, tak bych mu dal ten prostor, ale dal bych pozor na to, aby nezasláněl ostatní. Jo, protože zatím všem ve všech modlitbách místech, kde jsme byli jako sbor, tak byly tak nízký stropy, že kdyby tam někdo mával lajkou, tak není vidět na slova, jo? Yes. Takže... Já třeba jako, když jsem na tě přemýšlel, tak bylo to jako, že je napsáno, že Pavel napsal o jídle, jo? Že nebije maso a přestože to není zakázané, takže nikomu by tě mohl být kamenem úrazu, tak si tak uvědomuji, že třeba já bych si vzal taky prapory a šel někam do nějaký takovýhle konzervativnější církve tancovat, že bych mohl být jako velkým kamenem úrazu tím lidem. A tak to já jako by si uvědomuji, že kde najít tu hranici, jo? Kdy opravdu jako nebejt sám sebou a opravdu vyjadřovat to, co v Bohu cítím, a na druhou stranu si dávám pozor na to, abych nebyl tím kamenem úrazu jiným lidem. Můžeš začít jenom tím, že budeš prostě stát při chvalách nebo pozvedat ruce. Nemusíš tak, aby ostatní neviděli, ale stačí jemně naznačit prostě svoji odevzdanost před Bohem. A jestli je to prostě, jestli Pán Bůh nějak vzbudí
to musí být podle mě nějakým takový vanutí ducha v tom společenství, který byste vrvoval potom, ano, buďme svobodnější v tom projevu. A to je tak individuální věc, ale vzpomněl jsem si na takovou ilustraci, já tím zakončím, protože už náš čas vypršel. V jednom sboru chtěli přesunout klavír z jedné strany na druhou vodě. A nedařilo se to, vždycky prostě někdo řekl, tohle, ten klavír tady byl prostě 50 let a tady zůstane až přes můj rok. A tak udělali tu věc, že každou neděli posunuli to piano o 10 cm. A za rok byl na druhé věci. Takže někdy, pokud chcete dělat směru, musíte dělat postupně, ale dojde. Já vám moc děkuju, bylo to pro mě požehnání, doufám, že jste si z toho něco odnesli a přeju vám, ať vám to chválí, ať Pán Bůh je oslaven v našich zbojech. A hlavně je to radostný.